Vai, c'è mera te bella, aiuto. Dea, capsi de la. Nespíš, ne? Potom more vo mne hodí na sedačku. Chceme do Davida. Až tam, jak se bývá. A fajn je voní tady. Máš dobrý sprej, kamo. Máš všude, jo? Dáme toto, že? Že ne, nikto nás neobtěžuje. David, jak sebe žije. Ty tady ta televize hovore. Fajn, jo.